Co zajímavého se za poslední týden událo na evropském přestupovém trhu? Pražská Slavia odsouhlasila nabídku West Hamu na Malika Dioufa, jehož transfer by měl být v nejbližších dnech oficiálně potvrzen. Kladiváře naopak opustil Mohamed Kudus, který za 65 milionů eur zamířil do Tottenhamu. Luka Modric definitivně opustil Real Madrid a stal se novou posilou AC Milan. Italský klub ale přišel o obránce Hernandéze, jenž přestoupil do Al Hilalu. Bílý balet po neúspěšném klubovém mistrovství světa dotáhl příchod levého beka Alvára Carrerase, za něhož do Benfiky pošle 50 milionů eur. V neposlední řadě byl potvrzen i odchod Matěje Kováře do nizozemského Eindhovenu. V jeho případě se jedná o roční hostování s opcí. Ta se však podle informací Infotbalu může změnit v povinný odkup v případě splnění určitých podmínek. Ke změnám došlo i na trenérských lavičkách. Syn slavného kouče Davide Ancelotti převzal brazilské Botafogo a nového trenéra má i Cristiano Ronaldo v Al Nasru. Pokud chceš mít detailní přehled o všech přestupech, spekulacích nebo jednáních, tak se mrkni na infotbal.cz.